Tak a jsme tady opět zpátky v Raním mladění a čeká nás ono slibované kulinářské téma, protože právě v sobotu 10. prosince se v Holešovické tržnici uskuteční gastronomický festival, který bude zaměřený výhradně na čerstvé ryby. Ale já to úplně cítím, toho kapra, ten bramborový salát, já si nemůžu pomoct. Aromatický. No, právě. Budeme si povídat spolu s organizátorem a panem Jiřím Štíhelem, kterého tady vítáme u nás ve studiu. Dobrý den. A také s Marko Šutem, dodavatelem ryb právě na tento festival. Hezké ráno. Hezké ráno, dobrý den. Tak možná pojďme začít hezky od začátku. Vůbec nalákat diváky, co festival nabídne? Já bych rozhodně diváky nenalákal na smaženého kapra s bramborovým salátem a musím vás zklamat, to tam nebude. To budeš na Vánoce. Já si počkám. Nicméně, bude tam spousta výborných ryb a my jsme v podstatě chtěli udělat takový trošku protipol k českým Vánocům a ukázat to, že české Vánoce můžou být také o ničem jiným než o smaženém kapru, protože ryba obecně si toto nezaslouží, aby byla obalena do podivné trojobalové záležitosti. A my jsme v podstatě využili toho, že v Holešovické tržnici v hale 22, kde je velké farmářské tržiště, třikrát až čtyřikrát týdně prodává čerstvé ryby pan Marko Šuto, který dováží ryby z Chorvatska přímo, čerstvé ryby. A protože docela je o ně zájem a zákazníci se ptají, co s těma rybama se dá dělat, jak se porcují a tak dále, tak jsme se rozhodli uspořádat gastrofestival a všechno to ukázat v podstatě zákazníkům. Já teda, aby nešlo k nějaké mílce, miluji nejenom kapra obalovaného, ale třeba i sushi a tak dále. Tím pádem určitě tady budeme mít možnost ochutnat různé speciality. Zeptám se, pane Šuto, jakým způsobem vůbec probíhá ta dodávka do Prahy z Chorvatska? Není to úplně kousek? Jak dodáváte? Aby ryby byly čerstvé. Přesně tak. Je to kousek, ale dlouhá léta se to nedělalo. V podstatě od revoluce to nikdo toho nedosáhl. Sice nevím proč, ale je to prostě tak. Miliony Čechů jezdí každý rok do Chorvatska, ale z Chorvatska sem nejezdí nic. Takže nějak jsme se rozhodli, že s tím začneme. A v tuto chvíli jsme mimo Evropskou unii, takže máme určitě, jak bych to nazval, administrativní, že jo, mini překážky s tím dovozem, ale zvládáme to úspěšně, takže probíhá to tak. Ryba se vyloví, že je na lodi, lodi přijde do přístavu, hned se to nakládá do kamionu, ten kamion je tady do 24 hodin. A to kdyby neexistovaly administrativní překážky, byl by tady do 12-14 hodin. A je to nejčerstvější produkt seafood v Praze definitivně. A to takhle každý den dovážíte ryby? Je to dvakrát týdně. Dvakrát týdně. Ano. A kolik těch ryb je? Tak tuto chvíli dovážíme kolem tuny s každým závozem. My jsme zatím malá společnost, takže a to je pro nás hodně. Tuna není málo. Tuna není málo. Jaké druhy ryb dovážíte? Dovážíme široký spektrum ryb, každopádně dovážíme to zase, co dlouho se tady, nebo můžu klidně říct, dlouho nedovážili, ono se to dovážilo ještě za první republiky, to začneme od sardinek, ančoviček, grundly, že jo, na to si pamatujou starší lidé, s nima komunikujeme na trzích, že jo, a říkají, že to ještě zná jistý doby. Dovážíme samozřejmě kompletní seafood, to znamená kalamáry, krevety, hobotnice a podobné produkty. A dovážíme i luxusní zboží. Podle mě nejluxusnější, to znamená ryby chytané, divoké ryby chytané na udici, ať jsou to zubaci, svatý Petři, ropušnice, různé pražmany a podobné věci. V podstatě jsou to nejdražší produkty i na trhu zároveň. Takovéhle delikatesy. Pane Štíhle, vy jste říkal, že my Češi známe obalované ryby, prsty, kapry a tak dále. Možná, jak je to možné, že nemáme přístup k těm jiným delikatesám, k těm jiným specialitkám? Nebo nevíme, jak je třeba připravovat? Že nemáme přístup k moři možná. teď právě máme. Já mám to povoleno. Tak já musím říct, já nejsem gastronomický odborník, takže já jenom řeknu svůj dohad, ale je to logický. Tak v podstatě už za dob komunistů tady žádná nabídka ryb nebyla a bohužel i po revoluci v podstatě nabídka ryb se zlepšuje velmi pomalu. Je to spojeno samozřejmě i s cenou, kdy jsou to firmy, které dovážejí ryby za, nebo spíš prodávají ryby za nehorázné ceny a jsou určeny skutečně jenom pro horních 10 tisíc. Nicméně přece jenom už teďko začíná tady být daleko pestřejší nabídka a už se dají ryby koupit za poměrně slušné ceny. Já vím, že třeba u nás v pražské tržnici
pan Šuto prodává ryby za ceny, které si můžou dovolit i někteří důchodci. A myslím si, že se i zlepšuje vůbec gastronomie obecně, že nabídka restaurací se zlepšuje. I když pořád, když jdete do normální české restaurace, tak jedinou rybu tam máte tresku nebo filé obalované v trojobalu, v lepším případě zmraženého a rozmraženého lososa. Takže je potřeba si skutečně vybírat, ale kdo má o to zájem, tak si určitě ty ryby najde. Mm-hmm. Tak my si o Holešovickém rybím festivalu budeme povídat i za chvíli. Ano. Teď se zaměříme ještě na dopravu a za chvilku také zprávy. Jdu na ně. Tak my se zpátky po zprávách vracíme na téma gastronomický festival zaměřený vysloveně na čerstvé ryby. Povídáme si s Jiřím Štíhelem, organizátorem, a také s Marko Šutem, a to dodavatelem ryb. Už víme, že dovést sem ryby z Chorvatska trvá pouze 24 hodin. Už jsme tady zmínili dokonce i některé lákavé ryby, vychytávky doslova, to, že si i gurmáni opravdu užijí. Přeci jenom víme, že tady 36 je číslo halika, můžeme zajít, od kdy do kdy bude festival probíhat? Festival bude probíhat zítra v sobotu od 10 hodin zhruba do 20 hodin. Bude záležet, jak se kdo zdrží, protože je připravena i chorvatská kapela živá, takže kdo si bude chtít zatancovat v pozdějších hodinách, tak bude mít možnost. Takže pan Šuto dovezl i chorvatskou kapelu. Pan Šuto bude sám hrát dokonce. Ale opravdu, povídejte. Tak pánové. Teď už se to provalilo. Takhle veřejně, tak budu muset aspoň jednu píseň, ano. A tady si můžeme nějaký hudební nástroj, když odskočíme od těch ryb na chviličku. Tak je to vidět na mě, jsem na base, jo. Jo, takhle. Takže stála basa u Prýmasa. Zeptám se ještě, pane Štíhle, jednu věc. Jaké ryby budeme moci ochutnat na místě právě? Konkrétně třeba nějaké věci, které nejsou běžně k dostání. Přímo přípravy nebo úpravy ryb. To je otázka právě na pana Šuta. Tak. Já věřím, že bude možnost ochutnat víceméně vše, co Chorvatské moře nabízí. Měli jsme si problémy s počasím tento týden, ale nějak se to tam dole sklidnilo a na poslední chvíli teda nám jede sem kamion tuto chvíli, takže v noci přijede, bude to opravdu čerstvé. Zároveň s našimi partnery jsme zajistili i ryby teda ze severních moří evropských, znamená ty lososy, že jo, a zároveň máme i dva nebo tři velké kousky tuňáků, které nám přišly z Indonésie, to znamená, bude i Asie zastoupená, takže byla snaha udělat takový mini festival, věřím, že se podaří v tomhle smyslu, ano. Na festivalu se nebude platit v penězích, ale ve speciální měně. Tak musím říct, že musíme to trošku upřesnit. Původně jsme mysleli, že by se jako na ostatních gastrofestivalech platilo místní měnou, my jsme ji nazvali ploutve, ale bohužel tak politické to nebude, bude se platit normálními českými korunami. Z organizačních důvodů jsme se nakonec rozhodli, že to nebudeme komplikovat. On je hodně zajímavý ten doprovodný program, protože budou probíhat i různé kulinářské kurzy. Tak co se budeme moci naučit? Jak připravovat ryby? Tak jednak bude zajímavý festival v tom, že přímo odborníci na ryby, to znamená kolegové pana Šuta, budou ryby ukazovat, jak vlastně vypadají a jak se porcují. Takže na místě se rozporcuje, teď nevím, pane Šuto, pomozte mi, jaká ryba. Ten tuňák, určitě losos nějaký, tak ten tuňák je obrovitánský, takže to bude hlavní. Což je záležitost třeba tak na hodinu, takže na hodinu už máme program zajištěný. A kromě toho budou moct zákazníci se i zúčastnit kurzu vaření. Protože máme tam partnerskou firmu, která organizuje kurzy vaření a jejich šéfkuchaři už připravili speciality, které si lidi budou moct naučit. Losos na 5 způsobů, sushi, takže pan redaktor se může naučit dělat sushi, protože ho má moc rád. Bude tam, myslím, risotto z mořských plodů a podobné záležitosti. Takže v podstatě člověk, který přijde na festival, se nejenom pochutná, ale odejde jako hotový kuchař, specialista na ryby. Tak to je hodně lákavé. Paráda. My za okamžik ještě navštívíme tento festival, protože zeptáme se pana Šuta, čím se vyznačuje ta chorvatská balkánská temperamentní kuchyně? Čím je výjimečná? A teď se zeptáme Terezy, jak to vypadá s dopravou. My děkujeme, Tereze, opět za dopravní informace. Já se možná zeptám vás, pane Šuto, jak vy se tváříte na české ryby? Už jsme tady slyšeli pana Štíhela, že on kapr na ten klasický způsob, obalovaný, to nic moc. Co vy? No tak sladkovodní ryby taky máme, že jo, takže jsem na ně zvyklý, mám je rád.
kapra, když už tak divokého, si z chuti dám a úpravu. My máme zvláštní takovou úpravu, já bych nazval indiánskou, takže toho kapra rozpůlíme, otevřeme a položíme ho vertikálně, jako když indiáni roztáhnou kůži, jo, nějaké zvířete, na dvou prutech. A ty pruty zapíchneme do země vedle ohně, takže dejme tomu způsobu úplně jako gyros, jo, vertikální způsob. A ono, jak je to vertikálně položené, tak pouští masnotu ze sebe. Tak a zároveň se, že je ugriluje, takže není masný vůbec. Jo, tak je fenomenální. To je, co se týče sladkovodního kapra, že jo, ostatní ryb, zkoušeli jsme to na jižních Čechách, mě někdo zavolal, abychom se pohráli s českými rybami a grilovali jsme na dřevěném uhlí a byli fenomenální. Všechny druhy. Jak jste zmínil indiány, já vzpomínám na pytlačení ve Vrchlabí u nás v Labi, to byli pstroužci a ty byli úžasní na másle. No vidíte. Třeba pstruh, to je paráda. Čím se vyznačuje, tak vás pozvu někdy. Čím se vyznačuje právě ta balkánská kuchyně, čím je výjimečná, čím je odlišná od té české? A podívejte, balkánská kuchyň, v celku Balkán, to znamená celé území bývalé Jugoslávie, byla historicky pod vlivem několika kultur, že jo, zároveň i gastronomii, to znamená jak pod vlivem Maďarska, tak pod vlivem Turecka, několik stále, že jo, samozřejmě v Chorvatsku je tam silný i vliv té Itálie, takže míchají se tam ty gastrokultury. Všechno jsou to skvělé kuchyně, že jo, i české guláš víceméně, musíme si přiznat, pochází z Maďarska, že jo, nebo z té zóny. Takže naštěstí u nás to totalita nezničila tu kuchyni, tu gastronomii, takže zachovala se a tím je i nadále ona originální, je pestrá, že jo, co jiného dodat, je to skvělá kuchyň. A o víkendu ji můžeme i ochutnat. Můžeme ochutnat, ochutnáme víceméně všecko, co se týče, tak já znám detaily ohledně ty chorvatské kuchyně či úpravy ryb, budou tam pražené sardinky, ančovičky, kalamáry, bude se tam grilovat na dřevěném uhli, všechny druhy ryb větší, že jo, budou tam různé speciality, jako jsou ty risotta, těstoviny, úpravy na víně, samozřejmě studený předkrm jako marinovaná ryba, uzena, salát z chobotnice, grilovaná chobotnice a vše. Ryby na všechny způsoby. Pánové, tak my vám mnohokrát děkujeme za dnešní návštěvu. Držíme palce, ať vlastně se akce zítra vydaří, ať přijde co nejvíce lidí ochutnat. Tak děkujeme. A my tam určitě uvidíte. Tak děkujeme. Taky.